Ahoj cestovatelé, vítám vás při sledování mého dalšího videopříspěvku. Dnes se vydávám na výlet po pobřeží Skala Meskiry ke strážní věži Torre del Barca. Tento výlet podnikám každý rok, protože se mi velmi líbí a nejinak tomu bude i dnes. S tím rozdílem, že dnes se pokusím dojít ještě dál k dalším dvěma zátokám, které mají být opravdu nádherné. Mým výchozím bodem bude tahle nádherná pláž Skala Meskira. Ta patří k jedním z nejkrásnějším tady v okolí na severovýchodě Mallorky. Se svými písečnými dunami spadá do chráněného území, které se vlastně táhne tady po okolí kolem Calratiady až k Alcudijskému zálivu. Tahle pláž a letovisko Skala Meskira je oblíbená především mezi rodinami s dětmi. Své místo zde mají ale i nudisté, kterým je vyhrazená ta vzdálenější část pláže. No a já se teďka vydám nalevo, kde začíná ona stezka vedoucí po pobřeží až ke strážní věži z 18. století Torre del Barca. Tak jdeme na výlet. Začíná tady, kousek za parkovištěm a brzy se tahle asfaltka změní na úzkou kamenitou stezičku vedoucí po pobřeží. A důvodem, proč mám tady tuhle trasu ráda, jsou ty úžasné panoramatické výhledy. Bezesporu nabízejí jedny z nejhezčích výhledů. A tam v dáli je ona strážní věž Torre del Barca, ke které dneska mířím. Tady tenhle úsek mám skoro nejradši, protože okolí je plné květin teďka na jaře. Podnikám na konci května a nejlepší doba právě je buď na jaře nebo na podzim, protože v létě, kdy ty teploty jsou o hodně vyšší, tak tady ta trasa by nebyla moc příjemná vzhledem k tomu, že tu nejsou prakticky žádné stromy a celou dobu se jde po slunci. První zastávkou tady na cestě Skala Meskiry na strážní věž je malá pěkná pláž Skala Torta. Většina těch, kteří se vydávají Skala Meskiry po této trase, končí právě tady na téhle pláži. Tak další mojí zastávkou bude zátoka Cala Estreta.
Kala Estreta. Je ještě tady tahle pláž Kala Mitiana. A i tato pláž je oblíbená mezi nudisty. Tohle je pláž nebo zátoka Kala Estreta. Tady u té mapy vám můžu názorně ukázat, kudy se dneska vydávám. Takže začala jsem na Kala Meskidě, pokračovala jsem na Kala Tortu, na Kala Mitianu, momentálně jsem na Kala Estretě a ještě mě čeká jedna pláž Es Macok. A pak již samotná strážní věž Torre del Barca. A pokud mi zbyde čas, tak budu ještě pokračovat dál na další pláže. Macok a kousek od ní již samotná strážní věž. Pláž Es Macok. Není a mě úplně láká do té vody vlíst. Dojít jen pár desítek metrů a budu u ní a zkusím, jestli dojdu ještě potom dál. Za mnou se nachází ona strážní věž Torre del Barca. Tato strážní věž pochází z 18. století a byla vybudována, aby strážila průliv mezi Malorkou a Menorkou. Menorka v 18. století byla pod nadvládou Velké Británie, zatímco Malorka byla pod španělskou korunou. Původně se na věž dostávalo z druhého patra, z otvoru v druhém patře. V přízemí byl sklad se střelným prachem. A já se teďka půjdu podívat nahoru na vyhlídkovou terasu, na které stojí staré dělo. Musím dojít k dalším plážím, které jsou dále po pobřeží. Tou první by měla být zátoka Cala Cevada a za ní potom o kus dál zátoka Sarenale de Desberger. Tak tady se teďka nacházím v takovém pásu růžové horniny. Celou dobu jsem šla po vápencích a pískovcích a najednou se tady objevila takhle růžově zbarvená půda skály. Vypadá to zajímavě. Tak pomalu přicházím k zátoce Font Celada. V štěrkové cestě pokračuju dál k té další zátoce Sarenale de Desberger. Tady tahle trasa od věže dál po pobřeží je pro mě novinkou. Tady jsem ještě za celou dobu nebyla, takže dneska
objevují další kouty Mallorky. Tabule tady upozorní na to, že se právě nacházím v chráněné oblasti přírodního parku Parc Natural de la Península de Llevant. Tady na této pláži Sarenal des Verger se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám dnešní výlet líbil. Pokud chcete dostávat upozornění na moje další cestovatelská videa, stačí stisknout tlačítko odběr.